Jo, ono to funguje. Já myslím, že to nefunguje. Vypad internet, děvčata. Takže nás to přerušilo. Takže tohle je pokračování. Mezitím jsem si oblíkla teda ty džíny. No, jako takhle, jo. Myslím si, že ve srovnání s těma, co jsem si slíkla, asi nic nebude už dost dobrý, jo. Jsou mi teda trošku větší, jak jsem, to jsem jako odhadla. To je správný postřeh. Jinak, jako, jsou dlouhý. Bez bod vypadají blbě. Nebo jako, nejsou prostě, že jo, tam ty, i tím, jak jsou ustřížený, jak je to pěkný. Tyhle ty jsou takhle dlouhý. Ještě jsem si pásek nestrčila úplně do tady toho rubočka, jen tak jsem to zkoušela. A aby byly jako hezčí, tak by jako byly samozřejmě ideálně jako kratší. Ale no úplně asi neodsuzu. Uvidím, jestli možná nějaký jiný jako zruším a tyhle. Helejte, teďko se musím smát, jo. Zase jsem užrala trošku toho vývaru. Dneska jsem nejedla ještě zase nic, to mám asi zase půst, ale tak teď jsem snědla asi 5 kuliček toho masa. To jsem vám chtěla říct, jo. Včera, jak jsme vařili, jo, tak já jsem vám ukazovala, že vlastně minule na blešáku jsem si koupila ten rám zlatý, jo, a říkala jsem vám, no a mně by se líbilo prostě tam udělat z toho jako tabuli, napsaní normální křídou, že bychom si tam třeba něco napsali, jakože co nám chybí nebo tak. A včera jsem vám říkala, no akorát nevím, kde bych zase honila tu křídu, jako kde bych zase kupovala křídu. Stačí říct, jo, na blešáku holčina, školní křída, po 12 kusech krabička, 1,10 korun. Říkám, to je vtipné, včera jsem říkala Jošíkovi, to je vtipný, včera jsem holkám říkala, že bych chtěla jako udělat tam z toho tabuli, že bychom si tam psali třeba nákupy nebo tak, a říkala jsem si, jako kde bych vzala ty křídy. A já jsem to vyndala a Joske, to je cigáro, a já, no takový školní, víš, to ve škole tak si hulíme takhle u tabule. A to jsem říkala, to jsou úplně jiný křídy, za nás takovýhle neexistovaly. A vlastně jsem si jich chtěla koupit, potom jsem si říkala, že když tak se tam vrátím a koupím si jich víc, ale tak ono jako, že jich je hodně, my tam určitě nic psát nebudeme, takže budeme to mít, myslím, na dlouho. No, takže takhle vypadají ty džíny, tak co tomu říkáte? No, už to končí, jako, to je divný, mě připadá, že jsem si to koupila víc. Hlavně těch triček jsem měla pocit, že jsem si koupila víc, no, tak jsem měla asi blbej pocit. Kabelka, jo, prosím vás, jakože Liu Jo, jo. Jasně, Liu Jo, výborně. Jsem byla na první zahajovací modní přehlídce, když Liu Jo přijel do Prahy. Proč jsem si ho koupila? Yes. Za. A říkám pánovi, kolik ta kabelka? A on, 200. A já říkám, jako viděl jste jí? Jako viděl jste jí? A on, ježiš ne, pardon, to mi jsem dala manželka. To mi dala manželka. A já, a vy už ji nenosíte. A on, no dneska mě nejde jako k botám. Helejte, co je, jednak ta letička z toho, jo, tak to už vidím někde jako takhle jako něco, jo. Ale ono je k tomu ještě právě, tyjo, tak kam jsem to, jo, ví, shit, jo, to budu muset ustřihnout. Tohle to je k tomu, to asi nevyndám. Jo, tohle, a je tam ta značka Liu Jo, ta kabelka je jako fake, jako prase, když jako